Když se řekneme teďka o tom outside arm wrestlingu něco, zase jestli můžu, tak česky je to technika do vrchu, kdy zase máte několik možností, jak do toho nastoupit. Jo, buď to zapřít se třeba nohou takhle o ten stůl, kde půjdete trošku víc silově a budete zápěstí lámat opačným způsobem než do toho spodku a budete ho kontrolovat tímto stylem. Kde to je první tah, na sebe, zalomit zápěstí a teďka do strany. Teprv. Jo, to je taková víc silová technika, ale takový ten čistý outside arm wrestling, který používají spíš vyšší lidi, kteří mají delší prsty. Já třeba mám osobně poměrně malou ruku, která mě nevyhovuje úplně do toho, abych chodil čistý vršek, tak ten čistý vrch pak vypadá tak, že dáte si pravou nohu dopředu, při pravé ruce, když taháte levou, měníte nohy, tak nakloníte se co nejvíc, abyste toho člověka, jakoby ho chcete vytáhnout takhle z té podložky. A když cítíte dobrý tlak do prstů, tak máte výbornou šanci na to, abyste toho člověka dali do vrchu. Kde potom ten vršek vypadá takto. Že se řekne ready go. V podstatě jediný co, kladivový zdvih, zatáhnete nahoru, vrátíte tělo. Můžete i vykroutit zápěstí, to už je na vás, ale čistě silový tah, čistý vršek. V podstatě připomíná kladivový zdvih, jak kdybyste se s tím chtěli vyklonit. Tenhle ten outside pool má ještě jednu techniku, kde to zápěstí máte trošku klopené, což je výborná obrana proti někomu, o kom víte, že chodí právě inside, že vám chce udělat toto, tak si podvysadíte zápěstí. Možná jste to u někoho viděli ze zahraničních pákařů, u nás to moc lidi nejezdí. Vlastně to máte podvysazené, kdy jediné, co děláte, je tak pohyb loktem, zádama, zatáhnete a ten člověk, kdyby chtěl takhle do spodku, tak mu to nedovolí, protože mu taháte takhle dozad. Jo? A zase pak už jenom převalíte se do strany. To je celý. Nechávejte si tady tu ruku takhle volně, abyste mohli jít až na hranici toho stolu.